Takže lidi, v minulém videu já jsem se pokusil, jakoby, aby to bylo víc, aby jsem byl víc slyšet, ale nešlo to, takže budu hrát kompletně bez zvuku. Já jsem tady teďkon v minulém videu jsem hrál Mitu, takže jdeme si zase zahrát Mitu, aby jsme měli konečně mastery jedna na Mitě, protože já si chci koupit Star Power Dynamika, protože ta Star Powerka na Dynamike je naprosto bezvadná. Je úplně mega dobrá. Kamo, ta Bonnie je úplně neschopná. Co to bylo? Wow. Chilluj, Piper, chilluj. Já jsem tady ten hlavní. Krutý osm. Krutý osm. Jak si myslela, že předem skutečně. To bylo skvělý. Počkej. Na mě ne. Je blbý, že tady to dává problém. Ale? Dobrý je, že já vím, kde jsou ty zlouni. Tady 8-bit. A tady je ten medvěd předem, že ten Karus střelil přes to je neštěstí, že to medvěda zabil. Máma, nepojďte se. Ne, počkej, ne. Chtěl jsem vám říct, ať mi dáte odběr. Já mě se odraz, ne, prosím, dejte mi odběr. Snažím se dát hodně odběratelů. A můžete se v Brawlu připojit do klubu XUBZZZ, jo? Čistě dobrovolný, ale i tak budu rád, když se tam připojíte, jo? Náš cíl v tom klubu je otevřít 1250 vajec, kolik je to, ten hlavní, jakoby, ten nejvyšší počet. Už vlastně jenom kvůli tomu, že to bude dobrý, a taky kvůli... Ale kouči! Jak si myslel, že tam vlastně, protože za to cestou dostáváte na to geny, takže... Já jsem nepočítal že vám toho to bude v minulém videu, mě podal Legendary, jestli teď padne Legendary. Super Rare. No výborně. Jo, koiny dobrý. Koiny jsou dobrý vždycky. Na co mám quest? A už mám jenom pár questů. Já jsem zahrát cena za knockout. Tohle je mapa na knockout, jo. Tyjo, to zní to úplně nevím. Kdybyste se ptali, proč zrovna Mitu a proč někoho jinýho, tak já se snažím dát mastery, abych mohl vlastně mít Star Powerku na Dynamika, protože to neznát. Jakože, protože toho Dynamika má zatím brutální nízko, mám na 17. ranku, tak přímo v nostu. Kauš. Ne. Ne, dělej medvěde, zabij ho. Medvěde, prosím, nesklon mě. Medvěde, ne, medvěde. Jo. Kamo, to je docela trapný, jako když hraješ za fr. Vážně. Kamo, máme tady další očkovací. Kamo, ne. Ne, stupid. Kamo, jestli toho vyhraju, to jsem bůh. Což je písa, jo.
baze podle mě hraje bot, což taky není zrovna nejlepší. OK, Frank tady teďkom... Wow, já jsem si myslel, že chcípnu. Shelly teďkom musí zabít toho medvěda a nemůže se healovat. Což nemusel zabít medvěda, protože se mohl healovat. Aha, mám zabít zlouny, jo. Zabít zlouny. Dám Colt Frank. Yes. Já jsem měl zavřený oči, takže fakt jsem nepovedl. Já doufám, že ten Frank, on je hrozně otravný v tom, že on prostě, jak by ta Nita, ten medvěd... No ne, ten Colt je docela vymaxovaný a to je ten. Kamo, 12 životů. Vážně. Nemůže ta Nita dávat o 12 životů víc? Vypadá to, že ne. A je to dost smutné. To jsem Colt. Pojď sem, ty Edgare. Ty jeden. Ne. Jo, dobrý. Tuk, ty jsi kuku. Kamo, já jsem smutnej, more. Nevím, proč dávám tohle emoji. Ne, Colte, co to děláš? Medvědi jsou chráněný, to nemůžu. Můžu zabít Colta. Tak dobře, dám teď on 1 na 3, třeba 1. Ne, to nemůžu dát, Takže když se dostane, když prohraju a dostanu underdog, tak se mě nezruší stream. Co tak jako to je výhodný docela hodně. Docela dost hodně. Willow, ten nejotravnější brawler, co jsem viděl. A Doug je bez té star powerky, kde healuje úplně Kamo, nemá tu star powerku, kde se měla. Škoda. Ne, jo, dobrý. Ne, ono se mělo nelaguje, proč dávám takový náhodný emoji? Já nevím. Jsem generátor náhodný. Jo. 2 + 2. Lepší hra si vybrat vážně. Musím dát teď 3 kily. Jestli dám 3 kily, tak mám star power na 2. A musím ještě vyhrát. To je požadavku. A musím všechny 3 zabít. Budu si počítat kily. Zatím mám 0 kily. Furt 0. Kámo, no vážně. Dám. Jo, kill. Ne, to nebyl můj kill. To byl jeho kill. To byl ten kill. První kill. Počítám si na prstech, jo. Je kill 1. 1 kill. Kill rovná se 1. Jo. Nic. Ona bude zatím tím, že tam ji nemůžu hitnout. Já se zatím. Co to bylo? Co? Ty... Oh, yes. To bude můj kill. Ne. 1 kill teďkom, pokud jestli vyhraje, musím dát 2. Jinak to bude velmi špatný. Ne, neumírejte, já vás musím zabít. Umírejte na mě.
Ne na broka. Prosím, ne. Ne, no to si děláš srandu. To si děláš srandu. Dobře, nebudu se koukám se, doufám, že Dobrý, musím dát jeden kill, jestli nedám jeden kill. Odinstalovávám, mažu tenhle kanál a odinstalovávám. Jakože reálně, nedělám si srandu. Já jsem se teď zavázal hodně pitomým slibem. Yes, mám kill, dobrý, nebudu to straňovat. Nechci Wow. Ne, já to úplně hodně. Ta Jessie je taky úplně levá. Nihal, kámo. Nihal. Co to je tohle? On je úplně blbý. Tam co to bylo, on prostě stál. Bude to. Jestli prohrajeme, tak se zabiju. Teď. Jak to bude? Vážně. Kamo. Ne. Já nebudu hrát jen na večer. Kamo, to už je po třetí. Co jsem hrál jedna večer. Jupi. Vážně. Já nechci. Jsem doufala, že... Co mám další quest? Já nechci hrát... Jo, tak já jdu dealovat damage, já jdu stealovat damage nejde na VP autu. Musím stealnout 100 000 damage. Což znamená, kdyby měl někdo 10 000 damage, musím 10krát zabít. No, to je hodně. Doufám, že se mě to povede v 10 hrách. Každou hru dobře. Povede se mě to v 5 hrách. Každou hru 20 000 Jo. Já jsem si trochu dokupoval. Dobře, no. A teď nejde bloky. 4 takedowns left. Double takedown. Team takedown. Já se... Ne. Dal jsem 20 000 damage. 24 000 damage. Ale já to udělám. Jam Rebu. Tak to je poslední hra a potom to video ukončím. A budu nahazovat. Showtime. Jo, já jsem rád. Nepřijde mně, že by... Jo, je silnější. Jestli to bude znamenat... Ne. Aspoň o to další. El primo
is here. El campeón! Dobrý, máme aspoň nějaký džemy. Dobrý, máme. Ne, máme dobrý. Dělej, zabijte mě. Zabijte mě, dělej, zabij. Aby ta hra byla co nejdelší. Showtime! Já jdu zabít někoho. Ne, asi. Come on, neber to. Já nechci žádný džemy. Já chci dávat. Nikdo se k těm džemům ne. Já je tady kosím jednoho fotu. Dobře, zabijte mě, dělej, zabijte mě. Jo, dobrý. Jak zdržovat. Nejlepší návod. O ne. Dělej, co nejde. Nemůže. Já jsem jistý. Kromě toho posledního jsem já jsem dal 20 kilů. To jsem si screenshot. No. El primo is here. Epic? Epic? Mythic! Mythic! Co mi všechno. To je všechno. Jaj, to si ze mě děláte srandu. Kamo, ale to bylo mega dobrý. Počkej, já už jsem to splnil, já jsem dal 80 damage. Tak to bych si koupil tu blbou startu. Ne. Já vlastně už jsem Dynamika dlouho nehrál, takže možná spíš určitě budu v tom skákání dost dobrý. Počkej, já mám vlastně můžu changenout questy, takže já ten quest z těch. Proč jsem dal? Proč? To jsem nechtěl. Dal jsem tady 24 000. First takedown! Tak, ne. Hej, ono, bez té mutace je to dost jiný. Jo. 4 takedowns left! Yes. Co to bylo? Proč to udělal? El campeón! Double takedown! Victory! Nulakrát jsem viděl. Já jsem 30 Showtime! Yes! To bylo. Já si tenhle quest. No, tak já jdu vyhrávat. Já jdu vyhrávat v solo showdownech, no. Mně to nevadí. Dobře, tohle je poslední hra. Sbírat. Moje poslání je sbírat.
gloria! El campeón! No ne, už jenom 6 lidí. Come on. El primo! Jak to, že mě nestane? Já nevím. Prostě někdy lidi nejsou psychicky ani fyzicky v pořádku. Takhle jelikož já jsem naprosto v pořádku. 7-8 power cube. To je neskutečný. O ne, máme úplně minut. No tak, co já, že? El campeón! Kde je ten poslední? Já mám málo času. Primo punch! Jestli nebudu. No a jestli bude tam těch překročil. Ne, jo, je tady Poco. Ne, nechoď do zóny. El primo! Sin dolor no hay gloria! Chcípni. Ura. Takže touhle video můžu ukončit. Tak tos.